Docela překvapivě nenafocený a nenafilmovaný nůž od CRKT. Je to ta menší M21, velice oblíbený a taky poměrně hodně prodávaný model. V polozubatý verzi to už zase tak oblíbený není. A jinak CRKTčková klasika. Já si nepamatuju, jak vypadá ta rovná verze a tohle mě připadá trošku jiný tvar čepele, že se rozšiřuje ke špičce. A nebo to dělají ty zuby možná. Autolávk s perkem, takže se zajišťuje automaticky po otevření. A takhle to uvidíme líp. Zaskočí autolávk s pojistka proti zavření. Jenom tím předváděním nevlastním žádný CRKTčko s autolávksem. A jenom tím filmováním a focením jsem si tak zvyk tam sahnout. Ještě tím ukazováčkem při zavírání, že už mi to nečiní žádný problém, takže je to vysloveně o grifu. A pokud takovej nůž někdo nosí v kapse pořád, tak si myslím, že tenhle ten chvat zvládá perfektně. A možná, že to bude hledat potom spíš i na dalších nožích, který ten autolávk nemají.